Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milí pozorozy, já vás vítám u vašeho siderického kompasu. Já už si tady míchám kartičky a hladím se na vás, hladím se na planety, hladím se na váš záměr a uvidíme, co nám karty odhalí. Mám tady jako pomocníky svoje pijavičky, takže pokud chcete něco vyčistit, tak jsou to takový duchovní pomocníci. Já bych řekl, že oni nám ten záměr tak trošičku očistí. Tak. Mrkneme na to. Možná sami jste získali teď nějaký pocit z těch karet. Řekněme, že záměr nám leží uprostřed. Záměr je tady hledání lásky, hledání vhodného partnera. Musím říct, že ty karty jsou zatím sticho, že se jako ladím, ale nic mi k tomu zatím nechodí. Můžu říct, co tu vidím, co mi tak jako tupinka. Je tady matka s dítětem, je tady pár, který stojí k sobě zády, každý už chce něco jiného. Žena, která hledá pro sebe nějakého vhodného partnera. Muž, který potřebuje změnu a potřebuje najít nějakou novou vizi pro svůj život. Ale zdá se, že to všechno je tu tak nějak na silu. Že ty věci, ani ta matka s tím dítětem, ani ta žena hledající partnera, ani ten muž hledající vizitu nemají, jako nedávají tomu volný průběh. Chodí mi to také žena, která, jako matka, která vstupuje do vztahu nějakého manželského páru, ale vstupuje do něj tím způsobem, že aby mu pomohla, tak se vlastně stará o dítě. Bere si ho k sobě, jezdí s ním na vejlety, chodí s ním plavat, jezdí s ním na kolo. Že to je taková jako aktivní v uvozovce babička, která byť
to pro ní je jako nad její vlastní síly, tak to nevzdává. A má dojem, že když k sobě vezme to dítě, že si to ti manželé dořeší. Vidím tady manželský nebo milostný trojúhelník. Možná to ta žena nečekala. Možná někdo vložil větší úsilí do toho svést ji, do toho pokoušet ji. A ona jako podléhá. Chodí mi, že to není rychle, že se to děje v průběhu měsíců. A zajímavé je, že ten muž, který vlastně vstupuje do toho vztahu, tak ví přesně, co dělá. On ví, že to má udělat. Jo, nemá tam žádnou pochybnost. A u té ženy mi chodí, že je to pro ní nějaká karmická zkouška. Možná bychom si tady měli vzít karty grožňanského mystéria a podívat se, co to je za karmickou zkoušku pro ní. Překážky, ale ono mi to chodilo už u té trojky mečů. Jo. Tam máme pana Rohlíčka, který vlastně leze přes překážky. Ta žena jako kdyby chtěla zdolat nějaké překážky. Neví, jestli k tomu má dostatek sil, ale nakonec se vlastně ukáže, že ty karty tady úplně skáčou dneska. Nakonec se ukáže, že to zvládne. Že si najde tu chvilku, že i kdyby to znamenalo, že poklidí a večer si sedne k počítači a napíše 2-3 řádky tomu člověku. Proto to taky trvá všechno dlouho. Já sám, karta pokušení, velkého pokušení, mám nějaký záměr. Ten záměr mi chodí. Ten muž dobře ví, co má dělat. A stejně tak žena ví, že nemůže tomu nepodlehnout. I kdyby jí matka dávala dobře míněný rady stokrát, ona je vlastně neposlechne. Ta žena vlastně už je tak pod takovým zvláštním tlakem, že všechno, co k ní přichází, převrací na ruby. Už nejedná sama podle sebe. A je docela dost možné, Kozorozi, že vy jste v tom příběhu tím, manželem tou, manželkou tou, matkou tím, mužem, který vstupuje do toho vztahu. Že, protože to je obecný výklad, vy můžete být jednou tou součástkou toho mechanismu. Jo. A možná, že ta žena dává své dítě k matce proto, aby měla víc času na svého milence. Ale když já řeknu milenec, tak ženy často mají dojem, že to je jenom o sexu, ale tady to je jako s citovou vazbou myšlený, jo? Že to je, že se tak jako zamilovává. Ale mně přijde, že ten milenec, který tady je, tak to nemá postavené úplně stejně. Jo? Že on tam vstupuje, aby něco změnil v životě té ženy. Možná i ten muž právě z toho důvodu prochází obdobím nějakých změn. A možná už je to i důsledek, jo, že se jejich vztah vlastně rozkližuje. A on hledá tu novou vizi, jak on by sám mohl vlastně žít.
ty karty mohou vystihovat i ten moment, třeba kdy se ti dva rozchází nebo rozvádí, kdy matka jednoho z nich pomůže tím, že pečuje o to dítě, aby si ty dva nejdřív porovnali svůj život. No a teď, když jsme u toho záměru, a padla nám tady karta záměru, tak vlastně ta vaše cestička tím rokem 2019 je o pročištění vlastně vašeho vlastního vztahu, který máte, nebo který tvoříte, anebo který může teprve vzniknout. A vy v něm budete hledat svůj prostor k životu. Konec konců tady ty karty neříkají, že ty dva se nutně musí rozejít. Je to jenom o obnovení nějakých citů nebo schopnosti milovat. Schopnosti se i jeden druhému zavázat, protože přece jenom karta já sám je karta taková ďábelská ve smyslu spoutání. Jo? Já nakonec můžu zvolit to, že zůstanu se svým manželem a rozejdu se se svým milencem. Takže tadyhle je vidět naznačení jakési křižovatky, která nemá jako špatné vyústění, nemá řekněme chybné řešení, jo? Ať se rozhodne žena jakkoliv, nebo ať se rozhodne muž. Je tady cítím hodně svobodnou vůli, jo? I ten muž, já sám můžu se rozhodnout. Jo, tak já vím, že ho miluješ, ale já už prostě s tebou takhle žít dál nemůžu. A i když tě opustil, tak prostě já už tam cítím zradu a jdu svou vlastní cestou, i když to bude pro mě těžký. Jo, dojde k nějakému rozhovoru o tom, jak vyřešíme ty děti, nebo jak se to všechno vyvine. Pak je tady ještě zvláštní taková linka vztažená k té matce, k té starší osobě, že do jejího života může vstoupit také někdo na pozici milence nebo na pozici partnera, což bude vnímat rodina jako překážku, takže zejména starší ročníky, kteří jsou sami, mohou očekávat, že do jejich života vstoupí nějaký muž nebo partner, partnerka, podle toho, protože to je obecný výklad císařovna, tady je sice císařovnou, ale může to být tady i císařem, takže i muž starší, jemu do života může vstoupit pro změnu. Královna kalichů může zamotat trošičku nitkami osudu, a bude tady řevnivost, jo? Jakože tady se třeba už počítalo s nějakým majetkem a teď najednou se tady objeví někdo, kdo to všechno dá jako do procesu a kdo si to třeba bude uzurpovat. Takže tady cítit potom takové trošičku jako sobectví. Já ještě si tady vezmu na pomoc družňanské mysterium z krypta. A ještě se podívám na ty překážky z hlediska rodinné karmy. Je tady poznání rozdílu mezi láskou dávající a sebeobětováním. Jo. Takže takhle nějak vypověděly karty. Ještě tady mrkneme na tři kroky. Udělej si radost. Neznámost, toho můžeš mít strach, to tady hlavně cítím u toho muže. Samozřejmě pokud ta žena zůstane sama, no tak taky z toho může mít strach. Neptej se a pracuj. Nebude čas klást potom otázky, bude čas dávat věci do procesu, dokončovat věci, začínat nové věci, odevzdat se práci. Ať už to znamená cokoliv, jo? Že lepší než se zaobírat otázkami doma je prostě jít uklidit kuchyni, jo? Něco v tom smyslu. Udělej si radost, to mi chodí, že je vlastně podtext celého, že tam vlastně chybí nějaká životní radost, už je tam nějaký stereotyp. Neznámost toho můžeš mít strach, je potřeba tu informaci spíš jako přijmout, jo? Než s tím něco dělat. Ano, mám strach z toho, jak to bude. Nevím. Jo? Takhle a vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.